Slovo pro každý den Začni tím nejdůležitějším. Nauč nás počítat naše dny, ať získáme moudrost srdce. Žalm 90. 12. verš Každý z nás má denně stejných 24 hodin. To je 1440 minut nebo 86 400 vteřin. Jednou budeme muset Bohu skládat účty z toho, jak jsme je využili. Podívej se do kazatele 11. kapitoly 9. verše. Pro začátek je dobré si položit otázku: Jak bych strávil následujících 24 hodin, kdybych věděl, že zítra budu stát před Bohem? Odpověď ti může pomoct určit si životní priority. Přemýšlej o tom. Když ti někdo ukradne auto, můžeš si pořídit jiné. Když ztratíš peněženku s platebními kartami, záležitost obvykle vyřeší několik telefonátů do bank, které je vydali. Komu ale můžeš zavolat, když ztratíš čas? Jak trávíš čas, tak trávíš život. Pavel nás varuje, abychom nepromarnili tento čas. Vys Efeským, 5. kapitola, 16. verš. Proto se potřebuješ naučit tři věci. Za prvé přestaň každému říkat ano. Když ti duchovní intuice říká ne, ale tvůj zvyk vyhovět lidem říká ano, poslechni duchovní intuici. Ježíš to udělal. A díky tomu mohl říct Otci, já jsem dokonal dílo, které jsi mi svěřil. Jan 174. Nedopusť, aby tě dobré věci připravili o ty nejlepší. Vzdej se některých činností, abys mohl vyniknout v jiných. A za druhé, dej se vést duchem, ne tělem. Pavel řekl, Žijte z moci božího ducha a nepodlehnete tomu, k čemu vás stáhne vaše přirozenost. Galackým 5.16. Navíc, když jednáš v duchu, spaluješ olej několik not. Duch svatý ti dává sílu. A za třetí, nejdůležitější věci, dej na první místo. Znakem skutečné zralosti je dělat to, co se ti nechce, když se ti do toho nechce. Takže dávej letos nejdůležitější věci na první místo a udržuj to tak.